ani na to, ještě do znamců, kteří půjdou ke konci přednášky na tím kontrolní finální kontrolu, tak je dole na nás, když se podpíší, tak jsem ještě nechal, pokud si nejste jistý, tak jsem to říká u vás, ale já bych to říkám často zvlášit. Takže ještě jednou, pokud si nejste jistý, tak jsem to říká starší 6 let nebo mladší 2 let a máte na kontrolní na kontrolní to ukázání panu veterináře, když jste se podívat, mě nemáš nějaký podvěd. Když máme poslední práce, vede s druhou dětkou Falfafa, Tak se na datých rozhodčích, může se týkat alo slova.